Kluci, vy jste dneska tady absolvovali turnaj a zahrajete si i proti profíkům místním, to znamená proti Angličanům. Jak si vede český basketbal ve formě 3-3 v té světové konkurenci? Vás čeká snad i mistrovství světa, takže jak je na tom tahle forma českého basketbalu? Tak vůbec ta myšlenka toho 3-3 se teprve jakoby otevírá a rozrůstá se. A my jsme vlastně ty první, kdo dostali tu šanci hrát za tu reprezentaci. Takže my vlastně děláme v tuhle chvíli to jméno a nasbíráme ty zkušenosti po celé Evropě. Hanko, vy byste zrovna asi měla být teď ta tahounka, která to zlomí v té kabině, protože vy jste lídr týmu, nejlepší hráčka světového šampionátu v České republice. Cítíte tu svoji individuální roli uvnitř týmu právě teď, že je to na vás? To právě že není, tam je strašně moc jakoby velkých osobností a každá ta holka vlastně ví, že co by si měla udělat, co se od ní čeká, ale rozhodně to není jenom na mě, tam je 12 dobrých zkušených basketbalistek, takže já si myslím, že spíš asi každý tak si hrábnou do svědomí a snažit se udělat co nejvíc pro to, aby jsme vyhráli. Dámy, ještě vás čeká Chorvatsko, Spojené státy, Angola. Je tam tedy ta povinnost porazit Chorvatsko, Angolu. Co Spojené státy? To je samozřejmě favorizovaný tým, ale asi není dobrý skládat zbraně i před takovým zápasem. Tak my určitě skládat nebudeme, půjdeme do toho ze všech sil, ale určitě tam ten rozdíl je. No, uvidíme, jak se s tím poperem. Co nejvíc nefunguje? Vypadá to samozřejmě z pohledu diváků, to, že nefunguje útok, že prostě je tam strašně moc ztrát a že málo míčů končí v koši. Tak já si myslím spíš naopak, že to začíná všechno od obrany a my, když získáme lehký balony nebo jdeme do té útočné fáze, tak potom to funguje, ale je to těžký, protože my se do nich vůbec nedostáváme a pak to vypadá tak, jak to vypadalo třeba dneska. Věra Růžičková po 64 letech opět v Londýně. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Tak, paní Věro, první otázka, takový ten dojem, nemáte trošku husí kůži, mráz na zádech, když vidíte ty české fanoušky, tu sportovní atmosféru, že vám opět aplaudují? To všecko cítím, co jste říkal, všecko. Řekněte, vy jste po 64 letech na místě činu, kde jste získala zlatou medaili ve sportovní gymnastice v soutěži družstev. Jezdila jste do Londýna i v tom mezidobí, nebo opravdu je to teď poprvé po té dlouhé době? Byla jsem tady několikrát mezi tím, ale samozřejmě olympijská atmosféra, to je něco úplně jiného. První plavkyně z České republiky v historii 59-99, takže vlastně jste prolomila tuhletu hranici. Jak to, že jste se takhle zlepšila teď v té poslední době? Já sama nevím. Jako my jsme s tátou trošku pozměnili ten tréninkový plán, soustředili jsme se na hodně rychlostní vytrvalosti, tak možná proto, možná jsem byla víc odpočatá, proto to vyšlo, ale jako je to naprosto neskutečný, protože jsem se zlepšila o necelý 2 vteřiny za rok a to je na stovce obrovský posun, takže když jsem viděla ráno ten čas, že to bylo pod minutu, tak to bylo úplně polilo štěstí, byl to masakr. Chci deklarovat za českou vládu plnou podporu. Popřát vám, aby váš tým dosáhl na co nejvíce medailí. Your team is getting as many medals as possible. Stejně jako ten náš, tedy. Jaroslav Netolička! Dobrý den. Dobrý večer. To je on. Má olympijské zlato a také bronz z mistrovství Evropy. Jardo, mě když bylo 6 let, tak první věc, kterou jsem zaznamenal v televizních přenosech, tak byl tenhle ten výkřik Karola Poláka. Rozhodca Linemajer považuje zákrok Netoličku za regulární a máme bronz. Pamatujete si na to? Samozřejmě, na to se těžko zapomíná. Máte ještě v plánu nějaké další sporty, kromě tenisu? Judo, zítra. Judo. Protože třeba je to váš oblíbený sport, nebo proč zrovna judo? Tak můj tchán šéfuje judu českýmu, takže na jeho pozvání, tak se tam rád půjdu podívat. Má tam i svoje svěřence a doufám, že se jim bude dařit. Můžu se zeptat, jak to máte s helmou a s rukavicema? Vy helmu musíte nosit vždycky, nebo mě to tak zajímá z čistě ženského pohledu. Tak měl jsem jí po cestě v metru, teď jsem jí sundal.
Baby.